vážení diváci. Vítejte u dalšího dílu Neanonymních alkoholiků. Nazdar. Čau. Čím se ti jest? Mému bříchu, jak ti tam zaškrundalo. Nemůžu, co se šel. Tak prosím tě znova asi. Ne, už jak znova? To Luky musel stříhat. Jo, nic takového nebude. Takže jsme tady u nespeciálu. Připojila se k nám Verča. Jo. A... Takže příště nebude. No a. Máš nějakou agendu, Martine? Agendu? No. Tohle tě napadlo něco od minule, nebo tak. Ne. Ne? Měl by? Ne, tak já se ptám. No. Tak se toho dáme. Já jako maximálně můžu říct, že dneska kolik týho je? 20. 22. Luky bude mít narozeniny po pozej tří. Tak Luky, všechno nejlepší a hezkou krizi středního věku. Jo, všechno nejlepší. Já krizi středního už mám, ale to je jedno. To neřeš. A jinak jako protože ještě duben a tohle to už je červený díl, tak vidíte, že zase jako makáme. Přesně, jsme se do toho obuli. Obrnili játra. Hmm. Takže, naše dnešní první pití. Mama Juana, který mám ještě z Dominikánské republiky. Paráda. Co to je? Ty brďo, to je normálně. O tom i něco vím. A proč je v tom narvaný to listí? A větvičky. A... Lenuchy. Takže, co to je? My začneme od píky. No, tak si se mu dává ten klobouk. A. Jsme integrovaný. Cool. To zatím necháme. Takže, domorodý kmeny... ve Střední Americe, to je jak Dominikánská republika, Kuba, Haiti, Florida, tak si říkali Tainové nebo Tainové. A ty měli nějaký bylinej nápoj, což bylo tohleto. Ale když tam připlul Kolumbus, tak do toho přidali alkohol. Ty domoruce nebo Kolumbus? Kolumbus. Ale nebo nějaký ty Španěláci, ty jo. Jo, tam přijel, jako oni byli, že to chlastaj, tak samozřejmě co dá Evropa, přijel to alkohol. Takže od té doby se to takhle pije. Je v tom nějaký dřevo, jo? Různě se dočteš jaký, ale prostě tree bark. Nějaká větev, většinou z exotických stromů. A různý listí a koření. Hele, exotický strom jako třeba jako exotický na té Dominikánské republice? Že třeba to třeba bylo smrk? Jako exotický pro nás. No roste. Dobře. Jo. Potom. Všechno tohle to dáš do nějaký lahve a zaleješ to červeným vínem, rumem a medem a necháš to louhovat. Jo, říká se, že aby byla dobrá, tak by se mělo aspoň rok. Někdo říká měsíc, dva, těžko říct. Co bych k tomu mohl ještě říct? Je tam zajímavý samozřejmě ty kmeny Tainů. Když tam Kolumbus přijel, tak si odhaduje, že jich bylo okolo asi, já nevím, asi 300 tisíc, to bylo různých menší kmeny po 3000ových skupinách. A o 50 let později jich bylo 500. Ne. Kolumbus kromě alkoholu jim přines znásilňování, otrockou práci a spalničky, která super. Nás zvládla vyřídit 90% populace. No. Během těch pár let. Pak 50 let není úplně krátká doba. No ale, no, co jako dobrý, no. Takový Haiti Kolumbus taky úplně vyčist, tam bylo snad 3 miliony lidí. Jo, s tím, že v dnešní době je zhruba 30 tisíc lidí, co si říká, že jsou jako potomci tady těch Indiánů. Hmm. Neřekni, kolik to má procent? Protože to se jen tak nedozvíš. To se nedočteš. To je překvapení, víš. Píšou, že rozmezí 20 až 40, někdy 20 až 50, podle toho, jaký druh alkoholu se do toho naleje. No dobře, a co naleje zrovna do tohohle? Ne, no, to nikdo neví. To se dozvíš, až si to naleješ. A proto se to asi nejspíš asi neprodává v Evropě, předpokládám. Protože to by asi odporovalo legislativě. Jako přesně si, tak. Si myslel. Ale v Evropě si můžeš koupit tu směs. No a zalej si to sám. A uděláš si to přesně jasně, sám. No. Tu mama Juana. Mimochodem, mama Juana je derivace slova Madame Jean. Co? Jako v překladu do angličtiny je to Lady Jane. Což de facto to znamená, tom, to znamená lahev, jakoby tvar lahve.
znamená jakoby širší lahev s úzkým hrdlem. Je to podobný jako demijohn, čili demijohn. No jsem se fakt všechno dočetl, když jsem o tom zjišťoval něco. Ty vole, normálně já mám pocit, že ty super ukrutně vymýšlíš teďko. A... Co to? No, a jo, oni totiž ty Dominikánci, nejdřív to byla ta, jakoby, že jo, ta madame, nebo dame Jean, oni pak to udělali nějak tu mámu, to prostě byla madame, ale máma, jo. Takže mama Juana. A pak ještě jako španělsky prozýchl teda. Přesně tak, a jinak teda, takhle, nemělo by se to vypít všechno. No. Mělo by tam aspoň zůstat trošku, aby si tam pak mohl doplnit svůj alkohol. A když to vypiješ všechno a doplníš si tam svůj alkohol? Tak taky, ale bude je lepší, když ti tam trochu zůstane toho alkoholu. Jo, a můžeš si... Což tam mali podobičku z kaufu. A teď mě něco napadlo. Jak jsi minule říkal, že potřebuješ něco vylouhovat v té 60% vodce. To mě napadlo samozřejmě už asi 5 minut před tím. Teďko, ale to říkla jsem to já. No, protože to přišlo jako pičovina. Jo. Jinak, tato ta značka, Karla. Karla? To je dominikánská značka přírodních produktů. Nic se o tom nedošleš na internetu, jenom najdeš občas na Amazonu nějaký produkty, no. Když to prodává, jak je to prostě tato ta značka. Můžu se podívat, jo, to je afrodiziak, jak já jsem přemýšlel, co tady něco Apple. No, Apple. Dobře, no. Vážení přátelé v Dominikánské republice, mililitr se píše malými písmeny. A bez tečky. Ne mega. Nevím, co by mohlo být velký L. Tečkalo? No a co? Tak to už je vůbec špatně, no. Jako s tečkama. Jako. Jak říkal Martin, afrodiziakum. Takže bude možná bonus na závěr dneska. Jo. Takhle, oni říkají, že všechny ty... Chceš se afrodiziakum? Vím, ale. Že všechny ty jakoby bylinky, které tomu jsou, že mají prostě účinky. Oni teda tady píšou, že je to dobrý... Tady. Na chřipku, na zažívání, cirkulace. Tyhle to je jak slivovice na Moravě. Čištění krve a kidney and liver tonic. Takže tonic jako na... Super. Na játra. No, a ty druhý. Na ledviny. Super. Takže to je vlastně zdravý. Jako všechen chlast. A jako všechen chlast afrodiziakum, jak to přesně říkal Luky před natáčením. No zábrany, že jo. No jo, no. A ještě se ti rozmnoží to vidění. Tak. Já bych to nenalívala tak plně, by ti tam něco zůstalo, hele. Stačí jenom do poloviny. Ale to máš čtvrt litru, to vystačí v pohodě. No, čekat. Když bychom chtěli všichni vítězního panáka, tak to asi nepůjde, jo. Ježiš, ale to voní. Že to nebude dobrý. Na kluky mu tam nic z toho. Takže polovina lahvičky je teďko v hajzlu. Wow. No. Polovina, nic jak polovina. No a půjčte, když si... mít? 350 ml, ne 250. A ty jsme z toho vypili, s toma mám nalitejch 120. A ty máš ještě to, ti tam asi dělá hodně. Jo, takhle. Ty dřívka, kytičky. Tak to je docela špatný, ty jo. Kamínky. Tak do mě nějakou ještě přijde vlastně polovina tohohle z toho. No, něco málo tam zůstane, tak jako asi vítězný panák to nebude, ať už. Já to ne, no, už toto... Samozřejmě, já jsem si takhle, chtěl... Takhle, tak to nalej zase zpátky, ať běž pryč. Já jsem si chtěl vzít větší lahev, ale jakož ten dovoz toho alkoholu prostě z té dominikánské republiky je takový, jak jsem si vzal tu menší. Říkám, bude to stačit. Hlavně jako ta reciprocita, že se dá prostě takhle. Říká se, že normálně to vydrží 2 roky, ale prej není žádná výjimka, když tu lahev máš 10 let. A nebo měsíc. Ale úplně krásně to voní. Jakoby nějaký hřebíček a takovýhle. Ještě mi to připomíná. No. Víte, co mi to připomíná? No, schválně. Propolisovou tu... Tinkturu. Ale fakt? Čiče, ale jo. To voní trošku jak... Jako je to takový, jako taky to... Med, takový ten, takový ten, no. A trošku cítím mentol. Jakoby, ale nebo ala Jäger spíš. No. Tak to ten alkohol. Víte? Jako je to dobrý, to nemůžu říct. No a chutná to opravdu jako ta, prostě ten, ta propolisová tinktura. To je zdravá, ne?
No. To je dobrá na afty. No. Nebo takový ten spray do krku, jak se to jmenovalo? Jak ten Ajax, ne, počkej, to nebyl Ajax. To byl Ajax, ale vím, co myslíš. Ajatin. To jsou furt čistidla, Martine, do koupelny, jak Ajax, tak... Ajax je futbolový tým, no. To je, no, tak taky, ale já vím, že to je jako, samozřejmě Ajax Amsterdam je fotbalový tým. A překvapuje mě, že o nich jako ví, že existují, ale... Ono hodně bude nasáklý k tomuto. Hmm. Myslím, že říkám, má se to dolejt. Tak jak se to jmenuje? Co? Já si nespomenu. Já myslím, že Ajatin není tyho čistící prostředek. Je, Ajatin. Máš dezinfekci. No teď ale do toho. Ne, ne, na odřeniny. Co? To je nějaký prášek Ajatin. Ne, to máš jak ten? Takový to... Jak se to jmenuje? Co? Jak si tím postříkáš třeba odřením, nebo když se řízneš umíš. Musíš Septonex? Septonex. Ne, já si myslím... Prostě žlutý. Ne, já si fakt myslím, že to je prostě jako dezinfekce do krku, když máš třeba angínu. Pán Ajatin, jestli něco najde. To bylo ve filmu. No takže já bych řekla, že tady tohle je dobrý. Ještě nehodnotím. Jo, s tím, že takhle, občas se to má dolejt rumem, pak vínem, nejlépe nějakým borckým. Můžeš dát trošku medíku. Nechat si jakoby louhovat. Internet nic, no. Myšlená je v pohodě, ale máš debilní telefon. No, psaně. No. Už? Nebo trošku ještě? Je to docelový syrup. Ne. Jo. Ne. No takový. Wow. Je to hrozně hořký potom. Je to hořký. Jako správný ten. Jako musím říct, že na to jak to krásně vonilo, takový to jakoby hřebíček, takový trošku jako svařák, nebo něco takovýhle podobně sladkýho, tak ta chuť s tím vůbec nekoresponduje. A ten propolis byla jako opravdu to, nebo jako ta tinktura. Já si stejně myslím, že Ajatin nebo prostě do pusy. Není. No. Vám jsem teda řekl všechno, co jsem chtěl o tom říct, páš tam toho píšou fakt hrozný hromady. Po dlouhé době bylo konečně i nějaký informace o pití, veď? Tak ono to je jakoby jejich de facto národní. Bo takhle je to takový symbol, protože tam Machuana. Když jdeš do Dominikánské republiky, musíš si dát na Machuanu. A ty jsi si tam dal, nebo to máš teďko až tady? Nalil mi tam nějaký flér v krámě. A chutnal jako trošku jinak, ale dokonce, Martine, píšu, že se to má pít panáky v pokojové teplotě. Dokonce? Jo? Teď to je jasný, všechno se má pít v pokojové teplotě. No. No. Jako dobrý, ale žádný zázrak. Jako, ale možná dobrý jako ten digestiv. Takže já říkám 6/11. Jako na tu voni, jak to vonilo jakoby tak sladce. Bylinkově, opravdu něco mezi tím jagrem a propolisem. Aha. Tak ta chuť byla taková hořká. Ale jako neříkám, že to bylo špatný. A dávám 6/11. Takže jsi v podstatě zopakovala to, co jsem říkal já. A tak co mám říct, když mám stejný názor? Tak buď, že souhlasíš, ale něco jiného. To přirovnej kajatinu a máš to. Už jsem to přirovnal. No dobrý, tak já už jsem to zhodnotil. Jako, ta hořkost není špatná. To s tím se to asi od toho Ajatinu trošku liší. A jako ty gesty bych si to jako představit uměl. Jako na popíjení. Třeba představit, že s tímhle hrajem pětníka. Jako nevím úplně, jo. Ale jako fakt to jako špatný to není a hezky, moc hezky to vonilo. 6/11. Super. Cool. Ale stejně mě zajímalo, co v tom vlastně je nalitýho, jako jo. A kolik to má procent, asi, a řekl bych, že moc ne, teda no, tam moc ne. Tak 25 a 20 max. Možná ani to ne. Ale to dobrý, ale. Tak budu doma. Doma to vždycky doliju, mám tam ještě metuzalém. Co tam? Můžu? Co tam cítíš teď?
Nic. Jako v kořici nebo něco? Co takový? Je, tady jo. Badian. To je anís. Ale dobře, jak jsem se splet, no. Ne, jako... A já týdne na povrchový zranění a tam to je asi jox nebo něco takovýho. Jox to tot. Nebo to vtipný. To taky láďovský měl. A na podruhý už vůbec, jako. To bylo na potřetí. To jsem ti... Aha, to jsem tě ještě jednou neslyšel, jo. Říkal i Luky. Aha. No nic, hele, dál. Máme tady popis s Kjedam Dry Gin. Dar od Davida z Holandska, který už není v Holandsku. No, psach alkoholu, že? 42%. Krásný. Co je? Nic. David tvrdí, že to je nejlepší gin, který kdy měl. Doufám, že to nebyl jeden gin jediný, co měl. O, to určitě ne, když se dá, si nejsem jistý, kolik těch ginů vlastně měl. Nicméně, tak ale říkal se, že darovanému koni na zuby nehleď. Takže tady jsme flašku, to je super. To je za A, za B, mám pocit, že mi to dávalo ochutnávat, když jsme u nich byli, jak to měl v nějakém drinku a bylo to docela dobrý. Aspoň si to myslím. Tak drinku, vy. A vůbec. No, takže, je to relativní novinka, vyrábí se to od roku 2014, kdy nějaký indonéský přistěhovalec do Holandska, a teď jsem zase zapomněl jméno, který mu říkali Bobby, a jmenoval se Jakobus Alfons. Říkali mu Bobby, jo. No, tak si oblíbil v Holandsku Jenever, ale protože podle těch stránek se mu stýskalo po domově, tak ten u toho začal rvát nějaký bylinky, jako svoje, jako z vlasti, nebo z původní vlasti, no a vlastně udělal nějak jako ti džin. Jo, mimochodem tenhle ten týpek se narodil v roce 1950. To je docela důležitý, protože jeho vnuk v roce 2012, to znamená, že tomu týpku bylo teprve 62 a jeho vnuk objevil recept na ten džin a podle toho to začali vařit. Jako v kolika se prostě pomnožujou, tyjo, že prostě má, já nevím, asi dostatečně starýho vnuka v 62, aby mohl jako nějak ocenit prostě recept na džin. A nebo je na těch stránkách nějaká faktická chyba, ale to se mě úplně nezdá, teda. V 18 ve 20, když s tím žiješ odmalovat, tak jako už máš jako... Co máš? No, alkoholici mají většinou dobrý chutě. Myslím, že ne, teda právě naopak. Ale spíš tak jako dobrý, no tak ve 20, když má tak jako dobrý, no tak by mohl mít 62 nějakého zhruba 20-letýho, tak to by asi šlo, no. No, že zase kdo v dnešní, a to je jedno. Nerozebírej to. Dobrý, kromě džinu, tak jsem koukal, že vyrábí i Jenever. Ten rozhodně, nevím, jestli chci úplně zkoušet. No a tohleto nějaká zakouřená lahev, jo, podívejte se, jak je to takové hezky barevně, jak je to nakouřený. A tady tohle ten vzor je nějaká něco tradičního indonéskýho, čímž to jakoby jako spojuje ten západ s tou jeho východní Asií. No a teďko už se konečně podíváme na ten obsah teda. Bylinky vám řeknu, protože si to nepamatuju, byl tam hřebíček, byl tam... Šípek. Byl tam šípek, byl tam něco, co se dává do indického jídla. Takový co s tím divným názvem. Zkoupsal dobře, Martina. Tamarind. Ne. Turmeric. Ale ne. Něco normálního. Curry. A ty seš curry taky. Garam masala. Kečup. Jehličí. Pryskyřice. Pryskyřice? Jo. Ach jo.
To bylo tam těch věcí asi 10 a já si vzpomenu akorát na hřebíček. Jo. No co se dá dělat? A kluky vám to tam potom dá do titulu. S obrázkem. Když mi to Martin pošle. Ale koukám, to se nestane. Já ti udělám hele, hned potom na takovém ponatáčení ti udělám print screen a nějaký obrázek z toho v malování. Nebyla tam ještě skořice? Bylo tam nějaké takové ty... Ne. Jo, inspirováno, to je všude tady. Inspirováno mým dědou, Bobem Alfonzem. Voní to moc pěkně. Bobby Shaidam? Shaidam. Skvěle. Tak ochutnáme nebo co? Ježíš má 42, ty. To je moc dobrý. Myslím, že to by měl asi pravdu. Ale je to jemný. Je to i, není kolem toho jehličí, to má jako i bohatou chuť, docela jako... To má jak pomerančová kůra. Taky, mimo jiné. Pyskyřicí potřena. Ale pyskyřicí to tam vůbec není. A jako není to špatný jako džin. Ale moc krásně to umí. Lepší než ten pseudo džin, to jsme měli minule. Musíš od Koskankou nebo jo. To bylo dobrý. Tu věc. S tím... Borůvkama. Jo. To bylo dobrý. Fakt jo. Co vyslopal ještě? Myslím si, že ne. Ještě to tam je. Ale jako odpil jsem ještě potom od každýho snad. Jako je to silný no. Tak co mám? Koriandr. Jo, já tam dám. Ale asi jo, ten koriandr by to mohlo být. Ale to není volno prostě. Možná. To se bojím. Tak na zběru. Jsi pro to bude potřeba. Wow. Je potentní. Engine. Jako je to silný, ale... Ale? Ale fakt hele jemný. Ne. Jako nemáš potom tu husinu. Ty. Já taky ne. Ty v kile. Opět tam cítím prostě nějaký ten citrus. Tohle to je fakt jako výborný gin. Ale jako nehodí se to tak exovat. To jako to už... No tak... Ono jako obecně džiny jsou spíš jako na ty nějaký long drinky. Klasika. Ne. To na ty long drinky. Je to to? Je to takový víc, opravdu víc kořeněný než klasický gin. Je to trošku zamaskuje tu chuť toho lihu. Ten gin no samozřejmě, má... že tam jsou jalovce, že jo? Protože prostě jako bez toho to nejde. Pepř! Celý pepř tam si pamatuju, kuličky. Nebyl to jalovec, kuličky? Ne. Ne. Teda jako jalovec taky samozřejmě kuličky. Ale to bylo tady a pepř byl jako vpravo od toho nahoře. Ale teď já tam cítím jakoby něco hořkýho, něco takovýho. Co jsi napila kůli? Ne, já jsem si... udříhla. Tam na to cítíš mužskýho teď, když jsi skupla. To ne, a tohle, něco takovýho. Zahřálo vás to? Jo. Čeče ani ne? No, no prostě, že takový vyběhlo, se to vyběhla ta cirkulace toho zpátky. Hele, jako... není to špatný, já říkám 6 z 11. Strategicky, jo. No, já si myslím, že to bylo lepší než Taima Machuana. Tak já dávám 7 z 11. Ale opravdu výborný gin. A zase s takovou nadstavbou, prostě kromě toho klasického jehličí, prostě těch juniper, jak se to, jalovce,
tak je tam prostě to ostatní koření a opravdu je vidět, že si s tím dali práci, tam vlastně píšou, že to 2 roky vyvíjeli podle toho receptu ještě, jako, že to nějak jako ladili. U toho úsilí rozhodně stálo za to a já tomu dám a jenom 8 z 11. Ale jako přemýšlel jsem i o 9, ale pak budu se podívat, čemu jsem vůbec dal takhle vysoký hodnocení pro mě. Vanilkový koskenkor, větě. Boruškový. Takže jo, 8 z 11, ale úplně s přehledem. Takže, poslední pití dnešního večera je rum Makorix Gold. Obsah alkoholu 37,5%. Ten bude dobrý určitě, viď, Luky? Ta destilérka byla založena v roce 1899 někde v Dominikánské republice. Jde o to, že na internetu se toho moc nedočtete, najdete jako ty rumy, ale ta stránka, kterou to má, je ve španělštině. No. Jo, a tam hlavně má jakoby ty rumy něco o historii, no ale... No. To se to nějak nešťoural. Okay. S tím, že zajímavostí je, že teď jejich nejpopulárnější pití je Makorix Rebel, což je spiced rum. A mají hodně i různých jakoby přímo míchaných nápojů, nějaký piña colády nebo... No, jakože už tak to prodává. No, přesně, že to má 20% obsah alkoholu a je to prostě nějaký míchaný urmový nápoje. Super. Mimochodem, dám vám sem reklamu, takový video, jak prostě dělají reklamu na tenhle rum ve stylu Jižní Ameriky. To je vtipný. Spíš hodně kůže. Aha, jako takže... lidský. Co? Lidský kůže. No? Po 10. Ne, večer. Jako kůže jako v modlý ústřici třeba. To prostě taková ta, prostě když se řekne takový ten latinsko-americký tance. Jo, jo. Velký prdele, plavky. Přesně tak. A ještě k tomu jménu, což je asi tak to jediné, co jsem se dočet. O. Makorix. Je kmen indiánů, který není ze stejné etnické skupiny jako Taínové. Ale tak nějak na tom, na té Dominikánské republice jako si sdíleli, nebo takhle žili jakoby na stejno, ale zajímavé, že si vůbec nerozuměli, že měli prostě rozdílné jazyky. Takže já bych to přirovnal jako Taínové Pražáci a Makorix Moraváci. Hele, hele, hele. Taky používají řeč, kterou nikdo nerozumí. A přitom prostě taky žijou ve stejné zemi. No a Makorixové určitě netvrdí, že mluví jazykem Taínu a potom používají prostě slova nějakých jiných zemí, že jo? Proč to třeba neporovnáš jako Česká republika Polsko? A... He. To by nebo tak vtipný. Přesně. To už. Kurva ješ. Pičupa. Jo, a teda Gold je taková ta jejich střední varianta. Mimochodem v Dominikánské republice jsem neviděl vůbec prodávat ty ostatní. Aha. Akorát tam měli ještě jakoby nějakou tu, jak je to aged španělsky. Añejo. Añejo. Jsem si řekl, že radši se vezmu ten standard. Radši. Čili. O, dobře. Tohleto a psali tam, že to je blended, takže prostě zase nějaký... Míchanice. Různý druhý rumy. To se u rumu dělá? No evidentně jo, když to není první rum, který jsme to... Zajímavý. Dělali. Mimochodem. Hodil jsem si na chalupě na mrazák japonský rum, co jsme tady měli v super speciálu. A nějak mi docela přišel k chuti. Já si myslím, že když se pil po takových panácích božkovů a po pivech. Jak takových, to jo. Jediný co, tak furt jako prostě smrdí, jo, takže to jako prostě číchat jako a kochat se to ne. Ale když se to prostě jako vypije, ještě si to člověk zatpal ten nos. A víš, co říkal soused? Ty vole, já tam cítím nějakou tinkturu. Nemocničního něco. A... To nic neznamená. U dominikánských rumů tohle nic neznamená. Hezky to voní.
Ale neřekla bych, že jako rum, ale spíš jako nějaký ten. Máš nějaký koněk, vy. Ale hovno. Jako bourbon třeba. Dobře, no. Tak bylo doma, dobře, no. Jsi snoubil. Děkuji, nechci. Tak já asi teda odejdu. To bych chtěl jako pozdě. Jsem si mu to mluvil dočet, že? Že je hnusnej. Že to je value tam. Jo, takhle. Za ty peníze dobrý, prej. Má divnou chuť, ale za ty prachy dobrý. Nebo ne chuť, aftertaste. Takže takový AQčko, nebo clever. Takový to finish, finest. No, to zase tak zlý to není snad. Tak jako, vyrábějí to ty lidi, co snad vědí, co dělají, ne? To ani nemůže být špatný. Ok, ale to teoreticky by se dalo říct podstatně po všem, co jsme tady měli a koliká to bylo takový to bude, tak to si děláte prdel, že jo? No chodem, viděl jsem na YouTube reklamu nějaký ten Rum Agricole, ten St. James, 1700 něco. Tam bylo prostě, tam vyběhla, že jo, reklama, jsem se na to podíval, to prostě říkal Fine Rum Agricole, který se prostě dělá z toho cukrový třtiny, ale z melasy. Říkám, co je, protože to je lepší jako proces, neznamená, že chuťově to je lepší. Třeba nějaký Rum Agricole je prostě dobré. Ale měli jsme teprve dva, tak jako mi neříkej, že to je reprezentativní vzor. To je jedno z nejhorších pití, co jsme tady měli. No, je to pravda, no. Faktem je, že nejhorší rum, který byl hnusný i s kolou, respektive ještě hnusnější s kolou, to se nestává úplně často. No, ale s těma žabičkama. No, pejď asi do těch drinků, no. Já nevím, do jakých, jako. No, on tam dával prostě nějaký různý věci a udělal se takový drink mocný, marakujovou šťávu a vanilkový sirup, jak to míchal na ledu. A já, takže ten rum tam pak není cítit. No. Že v podstatě to můžeš udělat s vodkou. To je ideální. O tom to je. No ale o tom to být nemá. Má být kombinace chutí, a ne, že to přebiješ, aby to bylo pitelný. No. Tak taky to tak někteří dělají. No dobře, no. Je to divné. Je to divné. Co jsem se, co, jak? Je to divný. Je to čudné. No jo, no tak. Tak. Nechce se mu tam, co? Známka dobrého rumu. Spotila normálně ruka. Jsi to nevypila? Ne. Jsem si vydezinfikoval jazyk, hehe. Ale, jak teď ty dominikánský rumy mám doma? A tak jako jsem to ucucával, tak jako říkám, to není zase tak zlý. Ron Barchel to už skoro nemám, my tu zelém a tam je troška. No ten třetí jsi mi tu nechal, ne? A to už je dávno, proč tam byl dobrý. No. Brugal. To byl takový ten strašně hořký, no, takový ten, co vůbec nebyl dobrý. Hořký rum? Jo. To je hořký rum, že? To je hořký rum. Hele, nechte toho. Čeče, jako hele, to úplně dobrý. Ale já to si na to zvyknu, já říkám 5 z 11. Počkej. Takový jako podprůměr, ale jako, hele, to se dá. Se dá, jako, hele, o co go? Kolik to má? 7,5? Klasika. To lihový. Poměrně jako fest. Ta chuť je hnusná. A ani po zalití kolo nezůstane nějaký jako trošku příjemný jako prostě pocit na jazyku, jak to občas s těma rumama bývá, že jsou sice hnusný, ale když to odezní, to je největší nápor, tak se ti tak jako rozlije taková ta sladkost nebo nějaká taková trošku dobrá chuť. Tohle ne. Ale já nevím. Hele, tyhle tak hnusný, jako se bejt nechtělo. Ale už dlouho jsem neměl nic, co by se mi jako příčilo polknout. No, budu hodnej 4 z 11.
Já teda rozhodně hodná nebudu, protože bylo, co jsem si trošku rumu, zkombinovat to nějak s kolou, abys to nepozvracel zpátky. A jako ta trojka, to jo. Klasika. Dobře. Dobře. A to ještě mu tak dělám, že dám kolu, trošku na to hodím ten panák, pak to polikám s tím, když je to něco, co se nedá, to jo. Mhm, jo. No. S nějaký absinty a takovýhle věci. Ten absint s tím broukem obřím, co? Mm, to bylo dost nechutné. Jako. Už tam toho nalýváš tolik problémů. No normálně prostě. No ale říkal, že tam máš nějaký ty 10 minut jako po panáku nějaký ten jako stav. Já si myslím, že bychom to mohli vyzkoušet. Tě nabletí. Ne, jako to. Že ti to dostane do takového toho rauchu. Rauše. Prostě, že to působí v nějaký afrodizi, jako třeba něco, jak jsou ústřice. Ale afrodizi, jako ne, prosím tě. Mě to říkal? Ale vůbec. A psin se použil jako afrodiziakum. No ale on nemluvil o afrodiziakum, on mluvil spíš jako, že máš nějaký halušky z toho. Ale říkal, že to působí jako afrodiziakum. Kdy? Je pro mě? No. To co nechtěl. To máš blbý. Nikdo se tě neptal. No tady někdo místo by rozlejval gin, tak vymejš. Ale krásně to voní teďka, jak to smíchnit s tímhle. Kašpám se na rum a mama kuanu. Si myslím, že... to hezky zavonilo tady tohle teďka. Si myslím, že tohle bude dobrý měňák, takže potěším tam toho... Ano, co dělá ty statistiky? Myslíš, že... Martin co dechá? Po minule. Je. To cnina. Teďka tam dolej. Minule jsem tě už zase dal. Děkuji. To teď je to nějak sladký po tom rumu. Po tom rumu bude i hovno sladký. Hele. Konzumace hovna bych zase nějakou dobu vynechal. Přesně, jako to víš co, to jsou přesně... Bych se zase nedočkal komentářů. Otázky. Ale bylo to jako, jo, celku chápu a celku jako jasný dotaz. Který asi musel jako někoho napadnout a sazním. Kolu, prosím tě. Co? Kolu, prosím tě. Co s ní? Chybí ti přísudek ve větě. Dělej. Nalej. Ale už se potíš. No, bude to vrší. Studený světlo. Musím být v létě, když natáčíš. Ty pamatuješ, jak tady byl ten reflektor? Takový ten jako, taková ta bodovka trošku. Tyhle, to bylo grill, no, ty jo. Tamto, co máme v kuchyni? Ne, bylo to jako žárovka. Ale byla taková ta jakoby baňka a s těma zatměnýma stranama. Bylo to jenom jako dopředu, že to házelo. Tak co? Ty vej! Teď to smrdí, ale ne jako, teď to nevoní, jak to předtím vonilo. Ale smrdí to, jak to chutná. To normálně, to je velmi specifická vůně. Já tam teďka cítím, tady tohle. Protože ty bylinky se jakoby krásně spojily. Do té kombinace. Já, jak jsem předtím říkal, že to hezky sladce voní, ale chutná to jak nějaká ta tinktura. No. Ajatin. Tak teď to tak i voní už. Jo no, cítím tam ten septonex. Chutná to jako gin, ale horší než tenhle. Oh, jaký byliny. Cože? Jsi to dělal na hrdlu, jo? Jsem ti říkal, že proč na hrdlu, jo? Jsi to tam taky poslal minule, před rokem. Vždycky. Přesně to dělám, budu jak živá. Ale má na hrdlu, ale... to, když to až se minule, už se nenechal. Velký rozptýlil a to poslal, ty jo. 54 nebo kolik, to jo. No... Já si tohle budu asi vychutnávat.
No, dneska můžu říct, že mě nějak rozhodně nebude vítězný panák. Ať už z praktických důvodů, tak i jako z hlediska toho, jaký to bylo. Tohle tam naštěstí nebylo cítit vůbec. Bylo to mix, jako mix těch dvou pití, ale horší než každé to pití jednotlivě. To ten hnus udělal určitě tady ten rum. Ne. Tam prostě tamhle z toho přebylo nějaký chutě z toho džinu a ten džin z toho zase vytáhl takovou tu hořkost, která v tom předtím jako nebyla tolik cítit. Nebo respektive posunul to už do začáteční fáze a nebylo to až na konci, no prostě ne. Dělej. Nejlepší, dělej, dojez to. Chceš to dopít? Ne. Zpět to do sebe. Dělej. Luky, slyšíš, dělej. Jo, Luky to má taky. Ty jsem se napil, Marti. Pej, opa, pej. Jo, jednoznačně toho je mamí. Napravdu. Tak si povídej to nám. Dobré. Nevím, co by se úplně dalo kou říct. Myslím si, co si dáme příště. Příště bude překvapení. Příště bude překvapení. Asi, to je asi. Jo, já tady nebudu. No. Tak příště bude překvapení. Když to vyjde. Když to vyjde. Nebudem o tom nezakřik. Přesně, jo, já už si vůbec. A přes příště už zase se vrátíme do finské sezóny. Počkej, teďko to je červnový, takže červencový díl bude překvapení. A srpnový, takže to bude poslední díl vlastně téhle řady. Se zase vrátíme do Finska, asi pravděpodobně. No a pak se uvidí, no. Jako chlastu je dost. Další řada bohužel bude. A. Takže o překvapení tady vlastně asi budu. Teď mi to došlo. Nebude. Jsi to vybral dneska, jsem ti to vlastně říkal. No. Fajn. Já to řekl, že to se uvidí, ne? Jo, přesně uvidíme. Já to nechci. Takže uvidíme, protože uvidíme, jak bude velký prostor, kolik bude chlastu a se všechno bude dít. Ach, no. Ale prostor, ty jo. Ale můžeš ochotnout hakáru. Já to nechci. No a co? Ne, nebudu to pít. Jídáš! Normálně jídáš. To je hnus. No a co? Luky to taky vypil. Ale... No ale co, no. Veroniko, já bych řekl, že to pít nemusíš, ale budeš první na zdi hamby. Nechci. To je zeď hamby nejanomních alkoholiků, co nedopili prostě mě nějak. Jo, budeš jediná na zdi hamby. A budeme to, a budeme to připomínat každý díl dvakrát. Klidně třikrát. No, čili prostě to je jakoby... Asi to bude v titulcích. Zeď hamby na nových alkoholků, v těch počátečních samozřejmě, asi opening credits a tam bude tvoje fotka. Jidáš. Jidáš to vypadlo. Jo. Tak šup trošku kolej. Proč to zase vracíš na ten stůl? Zatpi si, no. To se udusím. Zvracej na Martina. Ty jsi to přine. Přesně, Martin má kýbl. Ale já nebudu zvracet, je to prostě nehnusný. Tak vracej na Martina. Jo. Takže... No nic, povídej. Já bych se vám přiznil panáka, ale jestli teda to nebude výrazně proti pravidlům, že bych si dal ten rum, který musím dal mít, do toho si trochu cinknul tady toho. Cinkni, co chceš. No jako teoreticky by si měl dát to, čemu za nejvyšší známku, ale myslím si, že...
že to asi jedno. A nebo si dej tohle. A pak si to zkombinuj. Ne, já bych právě jakoby, vzhledem k tomu, že toho je... Nenapilo. Ale že toho je fakt málo, tak jako bych si dal prostě ten rum a trošku to dochutil, abych jsem dostal tu představu, jak to bude chovat. Ale klidně, já dojdu, až to v čase uráčí vypít, tak já dojdu umýt panáky. A aby jsme přece jen aspoň trošku měli splněno, co se týče finské sezóny, tak přinesu něco na ochutnání. A Luky, můžeš si vybrat, jestli chceš čokoládu nebo chipsy. Čokoláda už tady byla, ne? Ne, ne tahle. Tamta. Já jsem pro... Hele, takhle, dřív nebo později prostě bude muset dojít stejně i na to druhý, tak jako je to víceméně jedno, jenom to oddaluješ. No, čokoládu. Chipsy máme, jiný, tak si to kasit. Dobře. Jedna tabulka mě nezabije. Teda... kousek, jedno, článek. Ještě nevím, jako kolik jako by byl tak jako ekvivalent panáku. Sloupeče. 4 čokolády. To asi ne. Not good, not good. To si dáme před vítězným panákem? Po vítězným panáku? To je... Nevím, já myslím, že... Je to svým způsobem jedno. Abych si to dala před. Tak můžeme, jak se zajímáme chuť. Se zajíme. Wall of shame, wall of shame. Koukám na ten buket. Můžu si teda do toho... No, to je tvůj problém, ale budeš, máš toho akorát víc a bude to prostě zase o to díl ti to bude trvat. Má dcerka odchovaná, tyjo, krajem. Tady má problém. To nejde cítit, to je dobrý. Přesně, je to akorát víc. Ty musíš zbít celou tu kolu, jako. Tak tohle byl nejodpornější měňák, tyho, ever. Já si myslím, že ne. Vůbec, tyhle. To tomu ani neblížilo, jako. Ale já bych tomu dal... 5 z 11. Asi taky. Jo, jakože to bylo podprůměrný nebo nějak dobrý, že by si to člověk chtěl dát znova, to jako ne. Jak jsem říkal, prostě tamhle to bylo lepší, tohle bylo lepší samotný, jo, tohle ne, popravdě teda. Ale jako tohle, co tady jako předvádíš, to vůbec jako prostě neodpovídá. A to já jsem si to ale myslel, protože ty dominikánský rum byl velký zklamání prostě chuťově. Všechny, i ten Metuzalem. Ale oni všechny rumy jsou vždycky zklamání. Vzpomeň si, kdy naposledy nám nějaký rum opravdu chutnal. To je fakt, ale že jo? Jako diplomatiko, ty jo. Jsou fakt hrůzný, ty jo. No jako v zásadě asi jo, ty jo. Nebo si vždycky koupím špatný. Já vím, že třeba Eldorado, jako když jsme ho byli tady, tak to bylo takový to, no dobrý, tak jako nic moc. Ale pak jsem ho vypil poměrně jako rychle. Není nic, tak si asi dáme vítěznýho panáka sami. Zeď hanby je jasná. Ale teda myslím si, že jako měli bychom měli být spravedlivý, tak už na ní měl být dávno Jidáš. Za to, co předved v Centurion Challenge. He? Vidím přece doplnil do 68. panáka a pak řekl, že na to sere. Aniž by se poblil, a to prostě je proti pravidlům. No jo, jo, to byla chvá Jidášově, no. No, přesně, takže jako... No, tak... Jo, ty si vlastně máš to. Jak se říká, zůstalo... Zdravé jádro. Přesně. Zdravé jádro. Prostě ty alkoholici se nedapřou. Hej, Martin. Tak. Já se teď kápnu trošku do toho rumu. Zajímavý mixáž. Tak co začalo, dovolala ses? Australáni zase nevím. Hele, pošleme to tam, ať můžeme hrát karty a... Budu muset žádat.
Takže si dáme vítězného panáka. Jsem teda zvědavý, jaký to bude, jakou to bude mít chuť. Už je to docela dobrý? Jo. Ta malá chovaná s tím rumem. Je to poznat, že to je jiný? Jo. Je, ale to má to takovou, jako, chutná to líp než ten rum určitě. Dobře vás stejně jako předtím to důle. To bude, to bude mix. Dal tomu takový kick, takový majstrovský. Jakonem, vidíte, po minulém experimentu s vodou jsem se vrátil ke kole. Rád vrátil ke kole, že jo? Přece jenom... Někdy člověk ocení, když mu ten karamel obalí ten jazyk a vezme sebou všechny ty chutě. Dobrý gin, to jo. No, dobrý, no. Špatný rum. Ne, se to nebylo. Každopádně, my se tady uvidíme příště a buď to vás překvapíme, nebo ne. A nebo ne ještě čau vlastně. Jsem zpět. Protože někdo... A změna záběru. Mírná trošku. Asi jo, co? Protože tady někdo dělal divadlo a úplně prostě narušil ten program. Vždyť to bylo hnusný. První jako kdo bude na Wall of Shame. Ne. No, hele, jako nedá se nic dělat, no. Prostě nějaká spravedlnost být musí. Tak jsem zapomněl, ale naštěstí jsem si vzpomněl a máme tady slibovanou čokoládu. Tak já myslím, že zcela výjimečně asi můžu udělat tohle. Nevím, jak moc to bude vidět. Že... Můžu to zvednout, ještě si to zvednout, aby to bylo, aby se na to přeostřilo. Jo. Na mě šlo spíš o světlo, víš. Vzhledem k tomu, že vlastně jako je to z té druhé strany, ale já si myslím, že vidět to asi bude. Takže tady máme Raspberry and Licorice Infused into Delicious White Chocolate. A je to Karl Fazer. Travel, takže nevím, proč se zrovna tohle to jmenuje Kodaň, jako Kopenhagen. To je pro ty, co nevědí, že to je jako Kodaň. No a je to v podstatě teda bílá čokoláda s kouskama, asi lékořice, ne salmiaky a nějaký malinový kousky. Takže jdeme se na to podívat. Raspberry. The world. Karl Fazer was an explorer following in his footsteps. Copenhagen is full of exciting stuff to discover. Use the inside code for a city freebie. Valid in Finland and Estonia. No, takové něco jako volnýho jako zadáčo. Karl Fazer travel.com. No, dobře. Adventure starts here. Tak se na to podíváme. Mimochodem, ta čokoláda byla pěkně drahá, to dostala asi 4,50. To je levný, ne? 4,50. Ani není bůra. No jo, ale ty ostatní cukrovinky byly relativně levný. I salmiaky čokoláda, tyhle to stojí, myslím, tak euro 90, což jako, což je, co? No, do dvou eček. No, což je extrémně levný, jako na finský poměry. Napade čokoláda. Si, jako pro představu, tak si představte, že to je prostě jak kdyby, když tady pivo stojí, já nevím, 10 až 15 korun, tak by ta čokoláda stála 8. Mm-hmm. A byla dobrá, ne? Žádná posraná hnusná, tyjo, Orionka nebo náhražková. Ty vole, ono to tady nějak... Ne! Co je to bílá čokoláda? Že to nemá nic společného s čokoládou? Má, ale není tam kakao, je tam jenom kakaový máslo. Co chceš? Tady máš šipku. Ano. O, no to je ale krásná čokoláda, já nechci tolik, ale... Máš blbý. A fakt mi stačí jakoby ta třetinka z toho. Já ani čokoládu nesmím. Máš tak velký pana, ale prosím tě. Hele, soužení jo. Počkej, nějaký srozumitelný jazyk. Mlíko, josa, lakrici. Mlíko a zase mlíko. DE, vajíce čokoláde mit crispies in lakric.
7%. Und Himbeergeschmack 2%. Zutaten Zucker, Kakaobutter, Vollmilch, Puffer, Emulgator, Lecithin, Einschlusssoja. Super, takže mlíko a soja, jo? To soja není tak zlá, ale... Tak co? Dobrý. Soja je hodnou. Tam cítím, už je to lakrice. Já jsem měl vždycky rád bílou čokoládu. Já taky. Takže jako docela dobrý, no. Já jsem takový nějaký kousek, kdy asi byly jenom ty maliny, nebo nevím. Tam řekněme, je to lakrice. Jo. A ta bílá čokoláda je moc dobrá, ty jo. 11/11. Ale jenom čokoláda, kterou tady nekoupíte. Jo. Určitě. 100%. Ale dobrý. To je ochrbek, jako byly Velikonoce. Tak na Facebooku jsem viděl přesně rozdíl mezi čokoládama a vajíčkama tady a ve Finsku. Jako celé ve zbytku Evropy, myšlel tady. Dutý vejce. Ve Finsku od Fazera prostě odkousnutý a to má je úplně plný prostě nějaký ty čokoládový pěny nebo něčeho takového toho. Říkám, ty vole, super. A nemluvě o mintu v polovině Kinder vajíčka. No. Ale výborná čokoláda, fakt že jo. Fazer umí. Přesně, Karl. Takže hele, tohle... Karl Fazer. A dokonce i pro lidi, kteří by neměli jako rádi ten pendrive, tak tam podle mě moc cítit není. No, není. Občas tam trošku jakoby vystoupne. Ty maliny jsou tam mnohem výraznější a ta bílá čokoláda je opravdu to je úžasná. Takže good. No, a to si myslím, že už by mohlo být všechno. To už je opravdu všechno. Tak čau. Tak se mějte. Moj. Čau.